Krajské zastupitelství včera schválilo modernizaci kolejového vozového parku. Nové vlaky budou na Vysočině jezdit od roku 2023. Kraj Vysočina bude totiž letos uzavírat dlouhodobou smlouvu s Českými dráhami a modernizace kolejových vozidel je potřebná. Celkově se pořídí 6 elektronických a 9 motorových vozů. Modernizace byla schválena i přesto, že bude spojena s vyššími provozními náklady. Včera proběhla na obchodní akademii Střední zdravotnické škole a Střední odborné škole služeb v Jihlavě akce s názvem Den mexické kuchyně v českých školních jídelnách. Akce se konala za podpory Asociace školních jídelen České republiky a velvyslanectví Spojených států mexických. Školu navštívila také mexická velvyslankyně Leonora Rueda. Během dopoledne probíhaly na celé škole aktivity s mexickou tématikou, k obědu pak bylo připraveno mexické menu. Celý projektový den byl završen setkáním a prezentací společenských aktivit s tématem Mexiko v Horáckém divadle Jihlava. Novoměstské gymnázium Vincence Makovského se chystá v příštím školním roce otevřít speciální třídu pro cyklisty. Cyklistika tak rozšíří řadu sportovně zaměřených tříd, které na gymnáziu fungují už řadu let. Nové studenty čekají společné tréninky, trenérské vedení a odpovídající zázemí. Fungovat bude také cyklistický oddíl Bad Klub Nové Město na Moravě, který se soustředí na přípravu mladých talentů. O víkendu vyrazí do lesů na Žďársku myslivci, aby letos poprvé stanovili počet zvěře. Ta se sčítá přímým pozorováním v kombinaci s kontrolou stop a dalších znaků. Protože zvířata migrují, je nutné je sčítat v jeden den, aby nebyla započítána víckrát. Myslivci sledují především srny, divoká prasata nebo zajíce. Další sčítání zvěře se pak uskuteční o měsíc později. Povinnost sčítání zvěře stanoví zákon o myslivosti a pravidelná kontrola stavu je navíc nutná i pro dobré hospodaření v honitbách. V sobotu 2. února se v 19 hodin na velké scéně Horáckého divadla v Jihlavě uskuteční premiéra muzikálu Šakalí léta. Povídka Petra Šabacha, která byla v roce 1993 zpracována jako filmový muzikál, slouží jako inspirace dodnes. Na jeviště Horáckého divadla se na studování dramatizace Miroslava Hanuše dostává nejen pro svůj věhlas, ale také pro své poselství. Režisérem hry je Pavel Šimák. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.